Je za mnou první den pouti a takovýhle krásný habrový les na kopci Herzán se stal kulisou mého prvního nocležiště. Sedím tady u Oslavan, chladím pivečka na večerní party s klukama, no a... Tak vážení přátelé, tomuto se říká pohoda u domácího krbu. Úžasná, krásná, rozkošná krajina Vysočiny mezi Skrýchovem a Sumrakovem, miláčkové. Tak takhle já se v tom Rakousku zatím mám. Sluníčko zašlo za mrakama, byly už dvě přehánky, dneska příjemně se ochladilo. Jsem kousíček od vesničky Haibach, nedaleko Reichenau im Mühlkreis. Dunaj, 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 aj to širé more. Tak jo, kamaráde, došel jsi z Brna až k Dunaji, do Lince. Já myslím, že to si zaslouží skromnou oslavu. Eine kleine oberösterreichische Landschaft, bitte. Tak se schválně podívejte, co se nám to vyklubalo z raných mlh. Residenzplatz in Salzburg. Dneska jsem přespal v penzionu u blíjícího lva, jsem to tam tak nazval, takový chrlič. Zachránil mě před nočním deštěm, no a vyrážím do krásného alpského dne. Pilze. Tohle je Kejčak Bake, ty vole, už chybí jenom ten fialový nápis Milka. Kundl sem, kundl tam. Takhle já si tady večeřím pěkně nad Cillertálem. Tož z jedné strany kukuřica, z druhé strany kukuřica, tož jsi v tom potroblí Maďarsku, nebo co? Tak jsem tady zase nahoře, v pohoříčku Karvendel u svatého Martina. Před chvílí jsem potkal parádní přístřešek, vypadalo to jako nějaká moderní kaple. Bohužel tam seděli dva mladí manželé, byli moc sympatiští, ptali se na cestu, fajn, usměvavý, ta holka byla hezká. No ale škoda, přišel jsem zase o krásný nocležiště, no. Tak jdu dál. Tady dědina Unterperfus. Počasí stojí za psí štěk, ale podívejte se na to. Tohle jsem teďka dostal od jednoho pána, který zrovna šel do auta a ptal se, jako odkaď jsem a tak. A pak řekl, also, du bist hungrig, nicht wahr? No a tak jsem řekl, že jako ein bisschen, no a dívejte, jo. O čtyři mám postaráno. Jsem si naivně myslel, že až dojdu do toho Švajcu, tak přestanu rozumět teprve ve frankofonních kantonech. Ale kde pak, je to už tady pěkně, na východě země. Tady je chcanec jak svině do prdele. Jméno téhle vesnice nezapomenu ze dvou důvodů. Jednak protože mě připomíná Viona a Remboda. Dieu sépare la lumière de ténèbres. Dieu nomme le lumière jour. To by člověk neřekl, že se na břehu Ženevského jezera může dostat na zakázané území. Tak tohle si zaslouží respekt, přátelé. Běh s protézou. Ahoj kamarádi, teď už je mi dobře. Zrovna dojídám vynikající krupičku s nutelou. Tak dneska se pohybuju zhruba po takovéhle náhorní plošině. Après-midi, kdybyste takhle měli při putování střední Francii hlad, zajděte si do městečka Espirac, dostanete lazaně, kávu, víno, domácí puding. Samozřejmě se to neobejde bez nějakého aperitivu, zeleninu, vyperou vám všechno, ještě dostanete tričko, ještě vám vnutí na cestu domácí chleba z mrkví, no. Tak tohle jsem nepochopil. Po týhletý lesní pěšině, jo, právě projelo 7 čtyřkolek. Smrad jak v Cařihradu. Ty vole, tohle prostě nepochopíš, fakt ne. Ne.
Leší trh v městě Fijac. Di Pont d'Artigue. Tamhle ho máme, fešáka, jo. Podzimní chod počasí, tamhle svítí slabý sluníčko, jinak jsou všude po obloze mraky a v celou noc pršelo všude kolem kukuřice. Nacházím se asi opravdu v takovým nejnudnějším úseku toho Gaskoňska. Poměrně rovina, jak vidíte, plodiny se celkem opakujou, občas nějaký lesík, ale už jenom to, že za 150 km začnou Pireneje, který už jsem taky několikrát viděl, mě naplňuje blahem. Je úplně už předhorský pirenejský terén tady, kousek před Ostabatem, to by člověk neřekl, že je pouhých 291 metrů. Pane, já ti děkuji za další nádherný den a toto překrásné ráno uprostřed Pirenejí. To je jenom další důkaz toho, že sice neznám přesně tvoje cesty, ale vím, že existuješ. Musím říct, jak jsou ty Pireneje krásný. Počasí na říjen taky docela dobrý, jsem v tričku v kraťasech, tak zatím mě teda ale vůbec nechutnají. První den jsem málem skolaboval hlady na hřebení, pak se mě nepodařilo dokoupit zásoby, tam nebyl žádný otevřený obchod v Bidaré. Pak jsem nouzově přespal někde u potoka v Trní, dneska už tady zase se plahočím po nějakých prostě pláních a někde jsem zabloudil, ztratil značku. Jako už abych byl v tom Španělsku, upřímně, fakt se tam těším. Vypadá to jak někde v horách, co? Tady městečko Sare, v udatné výšce zhruba 50 metrů nad mořem. Zubačková dráha v průsmyku Tří Fonta. Na španělských schodech se stmívá. Ola z městečka Orio, dneska chvílema prší, chvílema ne, ale kolem 20 stupňů na 4. října, super. Předevčírem jsem to vyhrotil až na 42 km do Zamudia. Spal jsem nad dálničním nadjezdem. Včera jsem to kropil 30 km skrz Bilbao a přilehlé průmyslové zóny. All you need is love, all you need is love. Město Unkerra. Tady se nám z mlh po dešti vynořuje Picos de Europa. No a já jsem v další španělské zemi, konkrétně jsem z Kantárie přešel do Asturie. Tak přesně tohle nádherné místo s výhledem na oceán na jedné straně a na Picos de Europa na straně druhé se stalo svědkem jednoho z mých nejhorších noclehů vůbec. Panteon katedrály La Real de la Corte v Oviedu. Puerto de Oviedo, 1146 metrů, zřejmě nejvyšší bod na mé španělské části. To vypadá, že dneska tady ve starým zarostlým lomě procházím tady historickými uličkami a náměstími města Lugo a mám jednoduše radost, protože po třech dnech je to paráda a má být 3 dny hezky, tak se těším, že to třeba vydrží až do Santiago, který je 99,5 km. Nazdar Manuelo! Manuelo, pojď sem! Manuelo! Přátelé, kamarádi, do Santiago už zbývá jenom necelých 50 km. No, budu mít po návratu nad čím přemýšlet a co činit. Asi tak. Přesně zde, u tohoto nádherného kostelíka s pramenem, asi 11 km před Santiagem, na mě padla z ničeho nic únava z celé pouště. Zatím je to jenom název, ale přátelé, Santiago, já jsem dojatej, 106. den, 3300 km, jsem tady. A je vtipný, jak se mě všichni snaží nasměrovat na Santiago. Já jim vysvětluju, že jdu proti směru, že Santiago je do Pontevedry a dál do Portugalska. No, je to docela zajímavý, ale naštěstí ty pouťáci, co jdou naproti, tak mě dost směrujou. Prostě jdu naproti ním a zdar.
A kdo se bojí v promu být, ten sonderou do Portugalska musí. Hola, jsem v Portugalsku, někde za městem Valença do Minho. Ponte de Lima. Tak pane Havle, tohle je pro vás za to, že jste se mnou došel až do Portugalska. Milí přátelé, vy ho asi ještě nevidíte, já už ho vidím v dálce. Je to maják v městě Porto a já začínám slzet dojetím, protože to je cíl mé cesty.